co víc. Takže na to udělali kliku, ale to není. Jo, zrovna. To bylo tam. Hej, mají WhatsApp. Ani... No, zaletět bychom tam mohli, ale... Nevím tam, kde do El Pozo, a nebo toto. Na tu pičovinu tady, do zadu úplně. To je jedno, jak to bude. Už na tomu má takový zdravý a pozitivní názor. No to bude, už ani jinak nejde. Takové je pocit skvělé, když ty to prostě nezahraješ, už jenom ty metadle, vole, takže... Tam je furt lidí. 3, 2, 1. Ježiš, že jsem nás vyskočil do píči. A je to trochu daleko teda. To je v pohodě. Ten kořeň jde s náma, jo? Hello. Hello, man. 是中国人吗? Ty bude hrát? Jo, jo. Výborně. Tam. Vidím, tu padá, vole. To je Amík, vole, ten mluvil, ale ten je úplně jasný. A nikoho nevidím letět nikde, kromě nás. Buď rád. Lagi. Zatím ne. A jak jako je to víc playable než, než ten evropský? Ten evropský teda to je bullshit, jak hovore. No, myslím, že to je jiné prd, vole. Zas brokovnice na dvě rany, vole. Jo, je to lepší ten americký. Je mnohem. O dost. Nebo mi nějakého napiču dodavatele cloudu, si myslím. A nebo tam fakt hraje tolik v Evropě lidí, že prostě je to overloaded. Byl u tebe někde duša, ne? Tak. O tím nevím. Slyšel nějaký výstřel? Ne, já jsem vyskočil oknem. Mě neříkaj, že jsem slyšel tebe, kurní. Asi jo. A už to začíná. Už pěkně, vole, mrz, vole, na místě, hezky. Fajn, to vůbec nelogí teďka. To taky jde zatím dobrý. Co mě ser, jak tady nic není. Já si pamatuju ještě, jak před dvoma měsícima, jak všude byly nasraný M-ky v každém baráku, že? Jo, to bylo zlatý. To už měl čím střílet, ale měl z toho radost. Vole, s kurvenama brokovnicama furt. Ale někteří to solijou přes celou mapu, dávají headshoty. Já můžu aj z místa, vole, ale stejně ho neknoknu ani. Dekl? Turci? No, piču se, vole. Knokl zo? Ne. Pojď mu dozadu. Jdu za tebou. Já mám jenom brokovnicu a pistolu. Já to mrdám! Že ten borec si vole... Vodka! Jo, knukl jsem ho. Víč, já mu dám 30 rana, až mi ho knukne, vole. Mám čím léčit? Píča, píča. Si budeš moc tam někoho zvednout, když tak. Jo, jdu, radši jdu. Nik.
Pochu, ty mu stojíš dozad, ty pičo, a ten plot, vole, děravé jak kunda a ty to neprostřelíš prostě. Ne, po mě taky střel borec přes plot a nic, vole. A tady máš lékárničku. Dík moc. Bacha, jde tady, jo. No, kde jde? Ne, fakt porodím, vole. Ten knoknutej tam na jenku, vole. Já jsem tam knoknul. Myslím, že oni se pozvedali, čověče. Taková prasárna, vole, tady toto, vole. To je trojkový batok, beru. To byl zho? Byl poslední, nevíš? Jo, dostal instant. To je, vole, vykradený všechno, vole. Já jsem ti tam nic nevzal z toho lootu. Borec měl. Tady je nějaký rifle. Píče, kdo mi vzal tu, vole, před rypákem. Takže potřebuji nějaký náboje do brokovnice, nemáte? Já ne. Mám 30 nábojů do AKčka. Takže to jsme na tom tak zhruba podobně všetci, že? Do brokovnice ti můžu dát. Jo, tak mě dej. Už to tady, jo? Jo, díky, spojně co. Tady je. O, tady je ještě 20, tak to beru taky. Do AKčka ti můžu dát 30, jestli chceš, do šiku. A ne, nemám. Do M16 jaký 30 mám. Já nemám ani M6, já mám brokovnice dvě, takže... Ten borec, co to tam lootil, měl M16, ale... No, to jsem vzal, jo. Někdo zebrali. Ne, to tam bylo, ale... Nebylo. Pak nebylo, já jsem to prošel. Musel vzít turek. Říkám, to jsem vzal já. Tam na tým rohu, jak tam byl? Jo. Musel ještě jedna, ale... Tady benzíny mizejí ze země. Dvojkovej sklub, to brat nebudu radši, ale... Já si to vezmu. Je, kartu je. Nechce kart. Já ne. Pojď, jak látě dám jiníčko. Fakt? To je někde patrné. A dej mi M16, dekle teda. To víš, jo, ale... Tak vole, když budeš miníčko, vole. Auto to je, vy si tady, vy si mi stojíte ve dveří, tak nemůžu pěkně projít. Jsou tu M16. A vole, nic nedostaneš, kurva. Tady máš kara, vole, ještě navíc. To si vem ty. Já to nechci, to je píče. Není kara, vole. Já si neumím, vole, s takým hajzlem. Jest tu trauby, jak chci se spánovat. Ale vadí, já budu mě tu S12, to je v pohodě. Jsem ale brokovnicama teďka poknokoval dvakrát. To je jaká haluz, vole. Jednou brokovnici jsem to dal na ranu, vole, jsem ho knokl. Ochu. Já lepší byl, ty tam se sypu borce, jak prasa za ty vrantleva, kuň, mrt, knok! Mám mám čtverkový skop, kdybyste chtěl někdo. Jo, tak já bych si ho vzal. Co mi za to dáš? Já úplně jsem načekal, vole, M16, kde? Tady je M16, ale vezmu. Kde? No to nevadí, já si vezmu. Na vrchu, v té třetí místnosti zleva. Beru. Kradu. Kde? Jedna, dva, tři. Výborně. No to dvojkové skopíny. Turci? No. Co s tím teda? Dej mi ten skop? Dám ti ho klidně.
ale musím ještě říct, kde seš. Tady vole. A máš tady pledge hider na R-ko. Dík. Dík. Si taky vem. Zde. Paž barte na ho. A borci na V-čku přesně. Za zítko. Já jsem někde v piči, takže... To je nějak vyrojili. Počka, jdu na střechu se podívat. Je nějaká střecha někde. Na Včku. Jo. Za zítko. Piča, tak tady vidí hovno. Jak tam jezdilo to auto zatím? Někde jezdilo auto? Ty jsi to neslyšel? Ne, musíme do... Jo, ale musíme do zóny stejně, ale běž někam do... Bacha, jsou tady, jo? Dobrý knok. Pičeli se dneska nějak daří, vole. Aha, za nízko. Určitě nebyl... Tak tam leží, vole, a lučí se. Jo, no. Pohled, vole. Jdeme do té zóny, ne? Jo, jo. To bylo fajný, teď ten pohled, jak tam máš, vole. Já jsem si taky říkal, vole, jak bych mi tvoří tam, vole. Jsem sám se sebou spokojený. A umřel hned? Ne. Ne. Ať se tady daleko, vole. Ježíši. Hej, mám 3 lékárny, 6 energetů a 27. Jenom čekám, vole, když se tady frajeři, vole, na nás, vole, dozad, vole, jo, no. Požerou na nás, vole. A kuň to skytá první, ten je nejbliž. Aj píču. Píča na tu M16 nende dát, vole, ten osmičkovej scope, vole, já to musím dát. Na tu S12, a proč na S12 to jde dát na brokovnici? Tak mi to dejte na smyčkové, já tě dám čtvrkové. To jo. A ještě doběhnu. Ani se tam nehýbe, tak nevím. Kde tě mám herpleva? I really appreciate it. Počkej, ne, to budu si plýtvat. Chcete někdo naboje do AKčka? Já mám taky můžu dát, jestli chcete. Ušiku, ty? Mám 75, myslím, jo. Ty bude už jenom 28, jo, Eli. Jsem nikoho nezabil, ale... Ale mu bude muset běžet do šíla. Ty vole. Jako zcela reálně. Bude tady někde sehnat auto po cestě. To bych chtěl. To by bylo dobrý, kdyby se tam dojeli zrovna ke konci úplně. A aby oni se mezi sebou ještě vystříleli. Ti typci, víš. Tady nic nevidím, žádný auto, ale... Hej, viděli jste někdo ten karavan, nebo co to bylo, ten... Jo. Pan? Hypisácký to auto. To je dobrý, no. Ty jsme jezdili už. Pomalý, tady napičuje to je, ještě to chtěl převrátit. Šuša, má na všechny vozidla negativní zkušenost. Ty jsi určitě řídil, že? Jo. No tak samozřejmě, že já jsem řídil. Viděl jsi, že bych neřídil ještě. No jednou se to stalo, to jsem myslím řídil já, ale... No to jsme se vysekali taky, takže to je úplně v pohodě. Ty vole, nejsme ještě ani v půlce, to vole, ty vole, to je tak debilní mapa. To je na hovno tady to utíkání, jo. Tak já ještě na šestí mám dost lékárníček, takže... Se dívám, jestli tady neuvidím nikde, ale není to jasný.
jako teoreticky by se to mohli dát. Jo, to někde hodně říct. Na zas době nebo nenazabíval, úplně to vidím. To je normálka tohle. Právě. To není auto někde, ve? Se tam to, ve? Rozbitý tam vzadu. Sračku. Sračku. Ale když to potřebuješ, tak není prostě. Tyhle, to je obrovský, ty vole, to než, to než přeběhneš. Koukám, to jak to není obložený to vodou, vole, tady toto, tak to je štarka jak kunda. Já běžím teda rovno do zóny. Do nebeskýho má... Prázdná garáž. Já mám dost jako lékárníčí, takže a energetu, ale... No jako doběhneme tady tu zónu, jako nějak. Tady tu zónu nějak dáme, no jasně, ale jakože to fakt tady taky nevidím. Bude to blbý, no. Tady přes ty skály, blbý. Koním, zapni čůch a na ní auto. Onem. Já vidím Bena nahoře. On pro něho doběhnul. No to ne, to už doběhnem v zónu, to je rychlejší. A nahoře byl ven, až na kopce úplně. Určitě někdo byl. No to je v boji zón, dáme, ale... Co mohl vzít kurně, aby se pak nemusel jít spíš, no. Ale zatím to nežere moc, takže to je dobrý. Ty vole, a dál běžet, ne. Bože. To je 10 minutové sprint na smrt společné. To jsem měl vzít toho Bena, no. To je 2 minuty a 15. No. Já jsem aspoň bandáž a energet. Já takový luxus nemám. Chceš energet? Po co ti dávám hofo? Jo. Dušku, máš energety? Tak. Ti dám jeden, jo? Jo. Dík. Auto žádný, že? Musím jo, spíče, já si jenom ten ven. Jsem pro něho kousek, jsem mi pro něho nechtěl běžet. No jako to asi dáme tu zónu. Jako jak se tak dívám na to, tak to dáme. I když kdo ví, jestli bych ho otečil na toho třeba. Tady určitě, ale. No tady na těm potřebujete prostě, jo. No. No tady na té mapě, jo, no. Tady to skáče, to je fest. Tam je jeep, vidím vzadu, ale to je daleko zase. Ale už brzo někdo někde bude. Já si myslím, že ješ u zóny, čímž. A asi nemyslím, že budeme vědět nikdo tady tak běží, debilně. Když my jsme to měli asi nejdál. My jsme skákali nejdál, no, to je zóny, si myslím. Půl minuty ještě. Půl minuty a pak se rozjede, no, a my jsme poběli. Ale nejsme na to nejkratší. Máš lékárny, tyhle? Jo. Chvíli, vole, tady. Na levo, někde, no. To je podle mě tady z té hovadiny, vole. Jo, je to možný. Půjdem na tu skalu nahoru, nebo pod? A no, nevím. Půjdem. No to jo, ale jestli půjdete pod tu skalou, no, tak pojď. Tohle, jestli náhodou vyhrajem, vole, tak to teda bude mega, vole. Výhra.
To bude vyběhaná výhra. To jo, extrémně. Snajprování, jak si já dobře vysvětlovat. Já si zahraju na Snakea. Paranoje, vole, vystavuje se tady jako vádu. Morec tam je. Kde? Ne? Na 195 tam běží. Jo, tam vzadu. Nasa. Píčo, vole. Nikdo tady bude, vole. Počkejte už, jo, já jsem mrtvej. Vůbec nevím odkud, ale... Byl tady před náma hned, vole. Vy jste ho zabili? Jo. On mi vlezl toho slova před hlaveň, vole, já jsem tam byl... Kurva, otočil kolem. Já jsem vůbec neviděl odkud, vole. Kurva, to bude pojeb, vole. Ta hlava vykoukla, vole. Jo, já jsem byl úplně konfuzovaný, jak pracuji. Hej, oni už střelil, kde byl ten borec? Na 260. Jo, má hel. Za tím hořícím autem, jestli. Já to vidím, vidím ho. Tam ještě střelí odkud. Čas sezóny někde ještě nějaké, někdo. Já musím vás běžet, pičo. Musíme běžet, vole, pojďte. Kurat, já jsem myslel, že tam běží borec vozil z fleky na monitoru, ale... Píče. Hej, zas takový kus. Víte ty záda, jo, jeden nebo dva, ale jestli mě chci pnout teď, tak tam jsou. Jeden je tam stopro za tím shooterem, vole. Náčka jsou lepší, no. To ty tady vůbec nelaguje, ty vole. Bacha, jo, to by tady nebyl někdo tady vole v tým... Už radši vezmu kvrdu. Máme docela dobrou pozičku. Spolovaní trochu. Jo, no. To nevidím. A myslím, že někdo umře v zóně. To psalo. Ten borec, jak jsme tam paně první střelili na tým horizontu, ten nám utekl, nebo jsme ho zabili? Utekl. Hej, na 260 se nahoře. Kolik? 260 nahoře. Tam 3 tam běží, jo. Já jedno jsem zahlídl. Už se to musí. Sorry. Teď já fakt... Jsou schovaní jako teď, oni vždycky jenom vole spoza horizontu sledují, kde jsme, vole, protože prostě GG.
No, my budeme muset k ním, to je blbý, jo. Nebudem. No, jako, můžem tam objehat, abych tam objehal, ten kupec, kdyby. Hrozně daleko, ale. Čo by tady nikdo nebyl ještě. Tam u těch sípek, kdo je, jestli je někdo nahoře, vole, tak jsme v piči. Ty se po mně střílí, vole. Ale to je strašně daleko, ti borci. Vole, ještě... On mi dal headku za běhu, ten frajer. On mi urve hlavu. Ale headku, pičo. Já mám lékárnu, počkej. Nemáš zápečka vůbec, že? Já ti dám, no? máš lékárnu? Jo. Tak já ti dám energet, jo? Na. Ty máš... Ty pěti, že mám ti dá headshot, vole. Ty máš energet, jo? Ještě. Chceš helmu ode mě? Já ti dám. Ne, to dám slovo. Bravo, mi to šlo hned. Tak ti dám, počkej. Já se jeden vypiju. Ještě preventivně. To je tak v piči tady, ale. Ale málem tě zabil, ty vole. Bacha, jo, dekle už ty. Pane na vrchu těch vole zásobníků jsou. No, na 235. A já zde mám nábor. Nemá to někdo zelený? Hodně? Mám, pojď sem. Pojď se jdu. No dobrý, pojď, jde zóna. Jich. Musíme do zóny. Dušan už to tam řeší, vole. Karem. No ale tohle je úplně na piču, vole. Je tam bacha. Jsi tady na raně, vole, hova. Strašná dálka, tyho, tady prostě. Je. Ještě 6 lidí. Tak 4 jsou tam na vrchu, vole. Na svou myslím tam na přístovce, vole. Jeden je knoflý, dobrý. Bacha, vole, ale něco tady střílí do mě, vole. To je Enka někde, Enka. Takže zezadu. A my jsme v zóně, výborně. Oni budou muset k nám. Ačkej, nevidím vůbec. Chci si dát lékárnu, vole. Bude za tím šutrem tam asi, bych řekl. No, on tam se knokli nahoře někteří. Píčo. Stál za tím šutrem, no. Na 240. Důle nás obíhá, Borec. Já ho vidím, výborně. Na stromem na 215, vole. Jo, je tam, to je 215. Píča. To nevidím, tady mám strom cestně. Ale pozor na tý další. Někdo fucking ustřelil tu helmu. Jo, zabil jsem ho. Ještě jeden. Ale kde? I have no fucking idea. Bude tady, ne? Někde na Enku. Enka tam to prál, Borec, vole. On to byl jeden... Bacha, tady je přede mnou! Dead, zabil jsem ho. Jo! Fakt jsme to vyhráli, ty. Už neři killy. Dobrý, to je jeden kill, vole, kurva. Vidíš, Dušana, ještě jsi tomu dal ten try poslední, vole. A to je zabil dva. Počkej, koňu, ty máš kolik kill? 4. Ty vole, cože? Takový error, vole. Jo, no. Ale vyhráli jsme, dobrý. Dobře,